mouka, nastrouhaný sýr, dle chuti okořeníme. Sůl, pepř, paprika, kmín, bylinky, na co má kdo chuť. Dáme máslo změklé a promícháme v hladké těsto. Pokud se nám to nechce spojit, dáme trošku mléka nebo smetany. Hotové těsto vyválíme a nakrájíme na tenké. Když máme nakrájené, dáme péct do vyhřáté trouby